jako vy si my myslíme, že je dobré vědět, kam putují peníze z našich daní a co s nimi pak stát dělá. A tak tyto informace zjišťujeme všude možně. Na internetu, na webových stránkách úřadů, v otevřených datech státu nebo v různých registrech a rejstřících. Ale někdy to není tak jednoduché. Někdy se musíme konkrétně zeptat konkrétního úřadu na konkrétní informaci. A v tom nám pomáhá zákon číslo 106, je to zákon o svobodném přístupu k informacím. A tak napíšeme žádost a pošleme ji na úřad. A čekáme, že v zákonné lhůtě nám úřad odpoví. A hodně často se tak děje. Úřady si totiž uvědomují, že je opravdu dobré být transparentní a sdělovat informace o tom, jak hospodaří. A tak moc chceme poděkovat všem úřadům a státním organizacím, že svědomitě plní svoji informační povinnost. Díky, díky, díky.